stáhneme záběr. Kurt je stav 1-1. Že mají 9.75 minuty. Dobře vidět vlastně od nás, od ledařů. Někdy je to tak a nezmůže s tím nic. Může se jen spát ze svých plných plic. Ne, to je Michal Hruza, je to píseň Zakázané uvolnění, víš? To by hned měli pustit, takovou krásnou písničku. Byla šance, jo, to nebylo gol.
Ne, on tam projel a mohl tam takhle pít, mě ten půjde. Thank you.
5 zakázané. Když tak natáčíš video, máš na tady tu pauzu, já to držím. Pauza jsou ty dvě čárky. Dole, dole. Tak padl gól, no, zrovna u nás. Takže Mostečáci vedou v druhé třetině, zbývá poslední 3 minuty, 2-1. Ještě minutu, víš? Mě nehráč vyloučený. Proto byl ten nájezd. Hopla. Thank you.
Už to běží po desetinách vteřiny. Časomíra. Mašinka, hele, tohle to je vlastně celý elektrický, jo, proto je mi to tak sympatická, to je ta práce. No, teďko on to projede a on tam už hned šoupe tu bránu, nebo ještě ne, já ji tam tady dávám hned. Možná, aby se nepřilepila, tak to nechal zamrznout tohle. Do 15 minut musí mít tohle hotové, jo? Většinou ho míváme do 10. No vidíš, už je tam šoupu. Thank you.
odvysílal, musel bych být odvysílal, kde je naše pracovní vysina, to je určitě za problém. Ale když to jde přes půlku. Včera večer ten Tomáš rozlil asi 3 plný rolby vody, víš, aby tady bylo víc ledu. No, protože... No, pár hektolitrů tam bude, no. Ten můj strejda udělal taky ledovou plochu s takovým velkým kmenem, jako opěradlem, pro ty ruce a ruce. Ale už to teďka povoluje, ale jinak musí být pěkný zima. To přírodní led je taky dobrý. To je taky přírodní led. Jako tři roby se do toho vyjde. Nebo jako ne, to v podstatě víc. To, tam je pořádná vrstva toho ledu, jo. Ale jako, aby zesílil ten led, aby to nebylo, aby tam byl labor, víš. Když se bruslí hodně po tom prostředku, tak je takový vybroušený. No. Jo, tady už se připravuje na to, že bude vrtat bránu. Jakmile to projede, už ji tam bude vrtat. Ale upadl daleko. Době, že takhle ten mokrý je strašně kloužit. Já vím, to je jasný. Jako pohybovat se potom je to fakt se dostalo, když jsem mě byla asi 15, že jsem jela přes ledovou plochu a tam byla kaluč, který je důležitý do střešení. No, ještě chviličku čeká, až to domrzne, až jo. Jsem spadla do té kaluče, to bylo dobrý, já jsem mohla jít domů. On už asi zaparkuje s rolbou. A teď už je to čistě na něm, víš? Kdyby náhodou se vracel ještě zpátky, tak čekal. Opatrně, bude to trošku kouzat. No. A teď už vidíš, že to je suchý, jo? Je určitě, že je to mokrý.
Tam házejí puky, víš? No, mají to přesně 10 minut. A je to hotovej. Je nějaká hra si, kdo se nejvíc trefí středu. Jste jako peta. No spíš metena, ne, když je to na lidi. Vidíš mi to úplně. Poslední třetina. Padají naše góly. Možná to použiju jako stativ tou kulou. Thank you.
ryba. Obrana, obrana. Jančko.
to zbytečný fejt. Asi střídačka. Bylo to dobrá, kam?
On držel hokejku normálně. Thank you.
Ještě jedno. Zařík!
Víte, jo, to bylo těžké.
rameno. Nasadí zpátky. On to musí teda udělat rozhodčí. Thank you.
3 minuty prodloužení. Že? A tam ten si lehl předtím. Že? Když si lehl pod ten půjčer. Ale spíš to trošičku jako stahujou, ten sníh, víš? Aby mohli hned ty nájezdy zašít. Ty
Thank you.
to dám. Zápas 2-2, pořád celý zápas, až ten v těch nájezdech prostě. Ale bylo to pěkný, a to jo, bylo vidět, že to měli zasloužený. To je dobrý hokej tohleto, fakt dobrý hokej. Děkujeme!